Díky. Poslední vložka v roce 2012. Ano. Tak si ji užijem. Levá 2, váže pravá 3 přes horizont. Pravá 3 přes horizont, 50 levá 3 dlouhá, levá 3 dlouhá, 150, pravá 2 na horizont, pravá 2 na horizont, 60 levá 2 do 4, levá 2 do 4, 80, pravá 2, 100, pravá 2 5, pravá 2 5, vybacha, pravá 2 5, 80 vlevo, hned do pravý 4 tyčka, hned do pravý 4 tyčka, 80, pravá 2 a 60, levá 2 dlouhá, váže horizont do levý 4, pozor, váže horizont do levý 4, váže horizont, levá 8 na téčku, pravá 3, váže levá 4 přes horizont, váže levá 4 přes horizont, 50, pravá 2, váže horizont do pravý 4, pozor, do pravý 4, 50 pravá 3 a 60 levá 4 kope. Levá 4 kope, váže pravá 5, váže pravá 5, váže levá 4 dlouhá tyčka. Levá 4 dlouhá tyčka a 80 horizont středem dvakrát, bacha hned do levý 4, hned do levý 4. Jo. 60 levá 2 a 80 horizont vlevo a bacha, váže pravá 7 dlouhá, váže pravá 7 dlouhá, pravá 7 dlouhá. 100. Levá 2 přes horizont hodí a bacha, váže pravá 3, brzda, levá 9, pičo bordel. Klidu. Levá 9, pičo bordel. 100, levá 2, 80 pravá 2, 60 pravá 2, 80 levá 2 přes horizont, 80 pravá 2, váže pravá 6, bacha tyčka. Hej, bacha, pravá 6 tyčka, bacha. 150 v klidu, Kubo, pravá 5 bacha, pravá 5 bacha. 100 kope, váže úzká na most, hned do levý 5 bacha, tady je voda. Váže pravá 5, 50, pravá 6 mokro, do levý 6 do 8. Bacha, tady mokro. 50, pravá 4, váže levá 5, váže 4 dlouhá. 80 levá 6 minus, levá 6 minus. 200. Bude pravá 6 středem. Pravá 6 středem, už brzdí. Váže horizont, do levý 6 tyčka, do levý 6 tyčka, 80 pravá 4 a 150 retarder zleva. Retarder zleva. Horizont vpravo, 50 levá 4 full, 80, levá 3 váže pravá 3, levá 3 váže pravá 3, váže pravá 4 do 6, pravá 4 do 6 středem, bacha, do 6, váže levou 2, 80 levá 4 přes horizont, 250, pravá 2, váže levá 4 minus. Pravá 2, váže levá 4 minus. Na horizont. Váže levá 4 dlouhá. Váže levá 4 dlouhá. 80 levá 4 přes horizont. A 100 bacha pravá 7 plus středem na horizont. Ej, bacha. Pravá 7 plus středem na horizont. Váže pravá 2, 3. Váže pravá 2, 3. 150. Levá 4 plus, váže 5 plus. Levá 4 plus, váže 5 plus a váže levá 6.
Váže levá 6. 150, levá 5. Levá 5. 150, pravá 4 dlouhá, váže pravá 6 dlouhá na horizont. Pravá 4 dlouhá, váže pravá 6 dlouhá na horizont. Pravá 6 dlouhá na horizont. 100, pravá 4 a 50 pravá 6. Pravá 4, 50 pravá 6. 50 levá 6. Levá 6, váže pravá 9 za sud. Váže levá 6 za sud. 80 levá 5. Levá 5. 80 levá 6. Levá 6. Dopraví 6. 60 levá 2 dlouhá. Levá 2 dlouhá, váže 3. V klidu, Kubo, v klidu. 80 levá 2, váže pravá 5 do 6. Bacha. Bacha. 80 horizont středem. Váže pravá 2. Váže pravá 2 do levý 3. Pravá 6. Pravá 6. 50 pravá 6. Do levý 6. Do levý 6. Do pravý 4 je do levý 7. Do levý 7. Do levý 7. Jo. Pravá 4 2. 80. Levá 4 zasud. Levá 4 zasud. Váže pravá 2. 50. Levá 3 přes horizont. 50 pravá 5. Pravá 5 do levý 6. Do pravý 6. Do pravý 6. 100 pravá 3. Váže levá 4. Váže levá 4. 50 pravá 4. Pravá 4. 60 pravá 6. Váže pravá 6. Váže levá 4 do pravý 5. Levá 4 do pravý 5. Levá 2 na horizontu, zůstaň do pravý 4. Do pravý 4. 50 pravá 2 do levý 6 plus. Do levý 6 plus. Váže levá 6. Váže levá 6. Pravá 2 váže pravá 9. Pravá 2 váže pravá 9. Levá 2 a 50 levá 2. 100. Levá 3 váže horizont středem a 50 pravá 6. Pravá 6. Pravá 6, 150. Pravá 2 přes horizont. Váže levá 2 dlouhá. Váže levá 2 dlouhá, váže levá 5 přes horizont. Váže levá 5 přes horizont. Ty mě slyšíš dobře? 100 levá 4 a 50 retarder zleva. Retarder zleva. 80 horizont středem do cíle. Baterky v interkomu dochází, vole. Slyšíš mě? Ne, Já tebe taky moc ne, jsem jí baterka, ty vole. baterka v interkomu je v piči, vole. No, to bude ono. Už se ty vole. No, taky jsem se pěkně vole. No, to víš, hele, bliká červeně, baterka.